Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude další díl ze série Já mentalistou a bude se týkat znamení zvěrokruhu a dneska máme na programu dne blížence. Blíženci jsou mi dost blízký, protože, to je hrozně vtipný to říkat, blíženci jsou mi dost blízký, protože můj brácha je blíženec, takže to znám z vlastní zkušenosti a můžu potvrdit, že tohle na něj rozhodně sedí. Blíženci jsou teda lidi, kteří se narodili od 21. května až do 21. června. Tedy v létě. Mezi jejich klady patří adaptabilita, společenskost, tady bych to fakt jako zdůraznila, protože jsou hodně společenský, jsou taky i dost vtipný často, všestranný, zvídavý, přátelští, komunikativní, rozmanitý, činorodí a dokáží více věcí najednou. Naopak těch záporných vlastností tu je hodně a patří mezi ně například to, že jsou lakomí, přelétaví a mívají paralelní vztahy, jo, jsou takový, že neradi se vážou a jako vybudovat si v nich důvěru dlouho trvá. Chybí jim důslednost, jsou povrchní, znají toho hodně, ale málo kdy důkladně. Upřímně mám asi dost podobný problém, že hodně se věnuju spoustu věcem, ale jako naplno, třeba fakt jako minimálně. Jsou nezodpovědní, nevyzpytatelní, odmítají přijmout téměř jakýkoliv závazek, jsou nespolehliví, není schopen přiznat chybu, zpochybňuje názory druhých, vše relativizuje, bývá necitelný až agresivní, jsou sobečtí, malicherní a velmi kritický k drobným nedostatkům a jsou neklidní a ještě bych řekla, že moc neuznávají autority. A to mám stejný problém. Ale oni jako fakt, jako, že neuznávají autority. Jejich hlavní motivací je intelektuální stimulace. Co si pod tímhle představit? Já bych si pod tím představila asi to, že prostě hodně dbají na intelekt. Spíš asi jako víc u sebe, když je to jako jejich hlavní motivace, že chtějí nějak asi růst. Asi tak bych to pochopila, snad to chápu dobře. Zase tady máme rozdělení na ženy a muže, blížence, takže první žena má v sobě něco věčně dětského. Obvykle má vyšší postavu a je štíhlá, vypadají mladší, než ve skutečnosti jsou a svůj mladiství vzhled si udrží do pozdního stáří. Neustále potřebují duševní a tělesný pohyb, lépe si rozumí s muži než se ženami, nemají mnoho kamarádek, jsou nestálé a rozporuplné. Soužití s ní není nejjednodušší. To samý bych řekla o muže, celkově blíženci jsou takový hodně, já bych jim jako řekla, že jsou prostě schizofrenici. Oni mají, jako vím, že když máte taky ty obrázky, tak se na blíženci mají vlastně jakoby dvě postavy. Oni jsou takový fakt jako schizofrenici, mají prostě svoje dvě já, který se tak různě střídají a právě proto bych řekla, že jsou i nevyzpytatelný, protože vlastně stejně jako u schizofrenika, který prostě se neléčí, tak nikdy nevíte, kdy přijde ta horší stránka, takže bych celkově řekla, že jsou takový, jsou strašně zajímavý, ale fakt jako jednoduchý žití s nima nečekejte. Aspoň teda u většiny, nemusí to být samozřejmě u každýho. Nemá potíže na vás vztah, ráda flirtuje a ráda se baví. Má strach z citové vázanosti a problém někde zakotvit. Je nevypočitatelná, potřebuje osobní svobodu. Potřebuje mít podnětnou práci, hodně cestovat, učit se novým věcem a mít neustále nové zážitky. Nejlépe si rozumí s vodnáři a s váhami. Má hrůzu z citových nároků. Vyžadují muže, který umí komunikovat. Potřebují volnost, společnost a stále nové podněty. Jo, fakt to není nejjednodušší. No a muži blíženci. Nesnášejí samotu. Mají sklony navazovat rychlé vztahy, rádi flirtují, namlouvání je baví. Mají mladiství vzhled, kultivovanost, sečtělost a mnohostrannost zájmu. To jsme, že o tom mluvili, mají hodně zájmu, ale dopodrobna znají fakt jako minimum anebo nic. Potřebují svůj myšlenkový svět s někým sdílet, proto bude přitahovat žena, která jim má co říct a intelektuálně se jim vyrovná. Tady jde o ta intelektuální stimulace, potřebují prostě někoho na svoji vlně a mít prostě pocit, že jsou prostě jako vyspělí oba dva. Potřebují dostatek prostoru a volnosti, to je vlastně stejný, že jo? Pokud je ve vztahu, který ho začne tísnit, nebo se objeví citové nároky, většinou z něho utíká. Takže pokud byste chtěli chodit s blížencem, tak říkám, nemusí to sedět na každýho, ale řekla bych, že tady fakt je to jako takový typický pro ně, dávejte jim hodně volnosti a netlačte hlavně na ně. Já vím, že třeba jako nějaký holky, které můžou být prostě, já nevím, jako extrémně třeba citlivý, nebo takový hodně emotivní, tak hodně jako třeba i vyžadují tu lásku, ale oni vám to prostě jen tak neřeknou a
fakt na ně netlačte, jinak se nedočkáte toho, co chcete. Naopak, když je nebudete tísnit, tak oni zůstanou a potom fakt dokážou jako zázraky ve svý podstatě, když to tak řeknu. Bojí se závazku, si tu mají obvykle hrůzu, dělá mu potíže vyjádřit emoce a často se snaží je zadržovat a obcházet. Jsou neklidní, chtějí mít zajímavý a aktivní život. Není vhodný pro ženy, které očekávají od partnerů finanční zabezpečení, jistou budoucnost a mají majetnické sklony. Blíženci si nejlépe rozumí v partnerském vztahu s beranem, býkem, rakem, panou, váhami, štírem, vodnářem a rybami a v práci nebo v biznesu. S beranem, býkem, panou, váhami, střelcem, to jsem já, vodnářem a rybami je to dost podobný. Akorát tam je ten střelec vlastně navíc. A jejich živel je vzduch. Proto jsou taky přelétaví asi. Tak to by k blíženci asi bylo všechno, jak jsem říkala. Hlavně tu volnost, netlačit na ně. Jsou to takový rozporuplný osobnosti. Prostě vyslechněte si je a snažte se je pochopit. Protože oni sami mají strašný problém s tím porozumět sami sobě. Prostě mít v sobě dvě osobnosti asi není úplně jako fajn. Nebo lehký. Není to lehký. Takže fakt tady prostě musíte mít hlavně trpělivost, bych řekla. No a to je celý video. Já myslím, že to úplně stačí. Jako charakteristika, myslím, že jsme všichni pochopili, co je taky hlavní u blíženců. No a pokud jste blíženec, tak mi napište určitě dolů do komentářů, jestli tohle na vás sedělo. A chtěla jsem vám ještě říct vlastně, že teďkonc nebudou vycházet videa úplně pravidelně. Já jsem je dělala dřív každý týden. Ale teďkon to bude tak jednou za dva týdny, anebo možná i jednou za tři týdny, jednou za měsíc, protože škola a mám prostě toho fakt teď jako hodně, dělám do toho spoustu jako nových věcí a nestíhám. Nestíhám a vždycky upřednostním spíš jako jiný věci, než tohle, je to prostě koníček, mám ráda natáčení, ale taky to, že bych vyloženě jako odložila všechno, abych mohla natáčet, to zase ne. Takže teďkon si prostě očekávejte, že prostě nebudou videa úplně pravidelně. Pokusím se, ale když to nevíde, tak jenom abyste to věděli a nedivili se, proč nevychází video třeba i jako měsíc, kdyby náhodou se to stalo, což asi snad se nestane. No a to je všechno, já doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně a uvidíme se příště. Ahoj!